Nocí, když jdu sám, je mi nejlíp. O čem je píseň Dve srdce vejpůl? Tak ten první moment skutečně je takovej, že já v noci nesmírně rád chodím po městě. A čím je to město jako neznámější, tím líp. Když v něm zabloudím, tak jsem úplně šťastný. Takže když my zahrajeme koncert někde ve městě, dejme tomu v 10, v 11 je konec, tak kluci sednou do kapelního auta a jedou na hotel a já schválně jdu pěšky. Jdu a do rytmu kroků si zpívám nebo rýmuju a vymyslel jsem takhle večer spousty jako textů k písničkám, protože vlastně se mi to hrozně dobře jako a lehce píše v noci. Já odcházím a vím, že je to brzy. Jsme tu covidovou pauzu využili, že jsme teda nehráli, tak jsme aspoň se scházeli s klukama a skládali. Dvě srdce vejpůl vlastně úplně nejdřív uzrály. A jestli takhle jako zapadla tvůrcům filmu do toho jejich úmyslu, tak jsem jako nadšenej prostě. Natočit ten klip v kulisách Starý Prahy byl nápad Kuby Magdala, režiséra. A to, že se to potkalo s filmem, to je to taková nádherná jako náhoda. Je to milej film se skvělejma hercema. Je to radost se na ně dívat, je to moc hezky natočený. Bojíš se? Já ne. A ty? Přijde mi to jako dobrý film pro všechny.